Užijte si sváteční pohodu ve výjimečné československé filmové společnosti. Příjemně vás naladí laskavá sentimentální komedie, animovaná pohádka o vítězství lásky nad zlými kouzly, oceňovaná komedie Miloše Formana, rodinný film podle kresleného seriálu Jaroslava Foglara a zdařilá satirická komedie s výborným Janem Verichem. Dopřejte si velký filmový pátek na CS Filmu.